Tak co, kam pokračujeme? Kterým směrem? Chtěl by to najít to, nějaký dobrý místo na ten park. Nevím, jestli to chceme udělat v to, ve vzduchu teda. To znamená asi nějaký pláně, Jako říkám, nevím, jestli to chceme udělat někde ve vzduchu, jako nějaký lítající zámek nebo něco, hrad. asi ne. Nebo prostě to někde na nějakých pláních. Páně by byly dobrý v tom, že bychom nemuseli vysekávat všechny stromy. No právě. Tamhle je to, ta lítací vesnice nad námi. Se tak jako pomalu to načítají ty čanky. A, ale studna. Hlavně, že mám to velký view distance. Ne? Je stejně jako omezený i na serveru. Jako do jakého dohledu ti to bude posílat. Teda aspoň No, já to tak jasně, chápu. no. Tam je to nastavený na 10. Já to mám, myslím, že v nastavení na 16, ale tak. Tak A jste si... zvažuju, že to ještě snížím, protože ono by to pak mohlo načítat méně čanků. by mohlo, no. Takže při příštím restartu serveru to zkusím zmenšit ještě. Třeba na 8. By mohlo trošku snížit ještě zátěž, no. Počkejte, zdá se mi to, nebo tady je? Aspoň na té mapě, jako to vypadá, jako ty čanky jako takový jsem ještě jako nenačetli. Ale ono to vypadá, že ta lítající vesnice se nějak protíná s tím slimejším ostrovem. Tak to je možná. Jo, pravda. Tadyhle tím směrem někde. To je tohle to No, ale to vypadá, že jejivo. ten slimejší je níž. Jako působí to tak trošku na té mapě, ale jako tady ty čanky se mi ještě nenačetly. Je výrazně níž, asi tak o 90. Aha, tak to je ta vesnice hodně vysoko v tom případě. Vesnice je 168, nebo cesta je teda 160. Co to je tohle to? A To je ten pode slimejš mnou? tady je 78. My jsme 70. Jo, Cože? jo. Jenom koukám, jako, že to je nějaká divně barevná voda, tak co to je? A ono to je asi to. Asi voda od toho slimejše. Jo, ale já teď zjistil, že to nějak nesedí ty souřadnice. Ne, jak to? Protože podle té mapy. Ale počkejte, černý čokobo? Tamhle. Mně se teda hrozně Cože? pomalu na, jako načítají mapy, ale... Je žlutej. To jo, ale za ním. Ne, on byl jenom ve stromě. Okej. Okay. Byl jenom ve stromě, jak ten strom nebyl načetlej, tak to... Tak vypadal černý. Hele, na té mapě mi to i ten i moji souřadnici mi to ukazuje, že jsem vejš, než je ten Island, což je divný. Než je ten co? Než je ten slimák. Takže ono na té mapě je to možná prohozený, ty souřadnice. Že by vejška byla až to třetí. To určitě není. To Jo, určitě není. není. Ta vejška je uprostřed. No tak to Spíš tři... třeba možná toho slimejše ignoruje, nebo něco takového. Jo. Ignoruje asi, no. Asi Jsou zhruba spíš. stejně vysoko, to vypadá odsuť. Pádně tady jsme to, docela dost vysoko, tady je hodně sněhu. To by se dinosaurům asi nelíbilo, moc sněhu. Ale na... Ale tamhle je Taint, koukám na východ. Jo. A na jich vodně je ale pláň, jsem to zrovna chtěl říct. Na jich jsou pláně, ale tak když půjdeme to nějak... Tak zkusíme na ty pláně a od nich na jich. No právě, nějak od toho Taintu pryč. A to je fakt zjistě, jak tady jsou všude ty diamanty. Ale já fakt jako to nechápu, ale prostě ty diamanty jsou jako běžnější než to, jo. Než zlato. Prostě zlata máme jako dva staky a diamantů pomalu víc. Dobře, dolů se mi skák. Hele, tamhle vidím ten Chimerite. Ono hlavně mi teda přijde, že to,
Že jako většina toho jako světu je vygenerovaná docela vysoko. Že jako... No, tak možná se mi to jenom zdá. Dobrý. Nic. Jo, hele, tamhle byly ten, nějaký tam kraftí shardy, ale tak to nevadí. Jak ta Ars Magica je super, ty jo. Jako za prvý jako v tom, co se s ní dá dělat. A za druhý, že tam jsou třeba nějaký docela jako zábavný bossové a tak. Nebo aspoň byla naposled, když jsem jí to jako zkoumal, což bylo nějak, jak jsme dělali ty vesmírné výlety a potom se nějak hrozně předělala a vůbec jsem nekoukal na Minecraft do té doby a tak. Našel jsem Lucky Potion. Teda našel jsem Lucky Block a v něm Lucky Potion. Co dělá Lucky Potion? Strength, Jump Boost 4, Regeneration 2, Water Breathing, Invisibility, Night Vision, Absorption 2, Saturation. When Cool. applied, plus 130% attack damage. Dobrý. To jo, no. Nedovedu si představit, kdybych to chtěl použít. Jo, tamhle je něco divného. Tak ono je to, nějaký Lucky Block Challenge je, totiž. A tam právě nějak dostaneš nějaký počet Lucky Blocků a pak musíš jako v aréně bojovat. To je hustý. A, Hele. vyčka. To jsou ty útoční? Ne, tohle jsou... Jo, jsou to ty útoční. Jsou všechny, myslím, tyčný. Ne, Dokonce jo. jsou dvě. Umři, umři. Tak, a je po ní. Ty fajtíš? Jo. Creeper. Dostal jsem od nich cukr a hustý, dostal jsem to witch hat. Mám čepici, můžu něco použít? Můžu, můžu s tím Čepice vytvořit použít, ne? jo Tome of Alcahestry. To je nějaká to, nějaký další mod, nějaký relikviary mod. Nějaký jistý mod. Ty jo, docela umírám, koukám. Jo, mně zůstalo jedno srdíčko. Ona se tam totiž to spawnula další. To totiž spawnula další. Hele, ale tady to jsem ještě neviděl. Hej, hustý. A to, jako vypadá to jako nějaká taková opuštěná jako budova, ale kdyby se to zrestaurovalo, tak by to nemuselo vypadat špatně. Kde jsou nějaký dveře? Třeba tady. Třeba. To tady je nějaký Tak jo, tak já věci tady na udělám zemi. druhý dveře. Hele, nazal jsem druhou, Ale nazal jsem na hustý, druhou. tady jsou nějaký ty. Jako za prvé tady gold block. Což se vždycky hodí. Pak tady jsou Ne, nějaký to. ne, vyčka Nějaký ne, ani věci jeden od potion. Fossils a Archaeology. Tady jsou truhly plný věcí. Hustý, tady nějaký jako fosílie a tak. A hodně věcí od těch fosílí tady je. Jo. Hustý, tady jsem našel nějaký to, nějaký dinosauří DNA. A hodně různých knížek a tak, tak tohle je očividně nějaký to, nějaká budova od To jsou... toho. Ne, to nejsou. Jo, ty jsi je vyprázdnil všechny ty truhly, jo. Tam ty jo. Ty jsi byl tady? No, tak si vem tam, já moc nemám místo v inventáři, takže. Já jsem si vzal to, tady nějaký. Ten. Zombík za tebou, já ho kuchnu, dobrý. Ty na mě pak běžela jenom ta zombí hlava a mlátila do mě. A to je ten Kravler. Tak to je hustý, jo. A jinak tady nic není, jo. Nebo glowstone tady je, no. Ten se hodí docela. Block of gold? Hustý. No, co jsem ti to říkal. Vážně? Jo. Říkal, ale nevadí. Tady ty glowstony ty si vezmeme. Tadyhle ty vypadají, že se taky hodí, že jsou k něčemu důležitý. Tak. Hustý. Tohle Hele, asi netherrack. nebudeme restaurovat, co? Netherrack se taky hodí. Tak jako teoreticky bychom mohli, ale. No teď už to vypadá spíš, že to bude... Jako demolovat. No. Třeba se zbavit nějakých blbostí, které nechci a potřeboval bych je už, abych je potom nezbíral.
Ne, nepotřebuju. No, dobře, třeba takhle. Takhle. Paráda, tady ještě jeden. Dobrý, a... Ještě tady druhý patro. No právě. Dostal ses tam nějak, nebo? Jo, jsou tady schody. Kde? Prostě to projde po vodu. Ne, já jsem teď pozbíral nějaký věci, co jsem nechtěl. Jo, už jsem je našel, dobrý. Hele, jdete rak. Právě, ten jsem si taky bral. Je tady třeba... Ten neterak, ten sám hodí, no. Ale pak tady jsou nějaký... Co? Enchantment table. Já jsem jeden vzal už dole. Jak bacha, tady je díra. Já ji ucpu. Tak mně došlo právě místo, jakože tuplem. Jo. Je, to je tady ještě spousta truhel. No, počkej, další tak, enchantment table. Tak nějak zkombinujeme to. Věci. Jakoby inventáře. Tak. Že to... nějaký věci můžeš dát mně a nějaký můžeš dát zase tobě. Co je tady? Dinopédia. Relic scrap. Empty map. Chceme empty map? Asi ne, co? Chceme papír? Asi ne. Chceme další enchanting table, tam asi stačí jeden, co? Ale ty knížky by se hodily, co? K tomu enchanting table možná. Enchantment table snad i bear, ten se hodí na pár věcí. No nic říkám, jako jeden mám, víc jich nepotřebujeme, ale... No on se hodí i na, jako třeba na ten, na tu aktivaci toho... Jo, to je pravda, on se dá i to, i použít na to a jo, a stakujou se, takže to je v pohodě. To jich můžeme vzít kolik chcem. Jo, se zbavuješ všech těch blbostí, jo. Tak já se tady taky zbavím nějaký věcí, to chceme Lucky Leggings? Asi ne, no to kašlu. Není to jsou z Lucky Blacku. Jsou, no. Z toho mi taky vyskočili. A tak počkej, tak já vezmu i tady ty knížky, ty knížky, ať máme k tomu enchanting table ty. Ty knihovničky, protože ty se dělají blbě od té doby, co je na ně potřeba kůže. Nebo ne blbě, ale hůř. Tak, paráda. Ale tamhle nějak, jo, to byly ty, jak jsme viděli. Jo, a tady se dá jít ještě vejš. To ještě tady glowstone. Já vím, tady nahoře je taky hodně postelí, je tady další enchanting table. Slyším, jak tady někdo rozbíjí věci. Jo, to seš asi to ty, že? To já rozbíjím glowstone. No. Tak, tady jsem rozbil nějaký žebřík. Je tady jukebox, mám vzít jukebox? To nevím. Asi ne. Na výrobu jukeboxu je potřeba diamanta, těch máme docela dost zrovna. Ale místa v inventáři máme málo. Zvláštní, jak se mění ty hodnoty. Tak poptávka, nabídka, jako základ tržní ekonomiky. Tady nahoře vůbec nic není, to je pár glowstoneů akorát. A jinak asi nic, no. Co se tady můžu rozhlídnout kolem. Co tady je zajímavýho. Nic moc. Oh shit. Hrozně propadnul dolů dírou. Jsem myslel, že spadnu jenom maličko, ale ono to bylo fakt docela daleko. No, to nechci teďka. Tady to jaký asi nechci, tady nechám. To zbytečně zabírá místo. Ale ne, to není podoba. Tak od tam teď jsme přišli, takže na jich chceme, že jo? Pryč od toho tanku. No.
tady padat nechci. Co tam je? Ne, jenom nechci padat. No, ani tady nechci padat, koukám. Nechci padat, ale zabít. Ale tak jako občas se propadneš trochu. Je, hele, tady na tom jsou pavučiny, tam bude truhla dole. Ještě další level. Kde seš? Jo, tamhle. Jo, to je ten tam kraftí strom. Mm-hmm. Jak tam jsou ty truhly pod tím. A spawnery taky teda. A pavouk neutočí. Okay. Tak, našel jsem spawner. Už je po něm. Dobrý. Truhla, co je tady? Amazing Technicolor Glasses. Open blocks, ukáž. To nic nedělá. Jo, aha, do toho se musí dát nějaký XPčka nebo něco. Asi. No nic, to asi tam do té truhly můžu vrase vrátit. Damage upgrade? Jo, blocklinks. Aha. Co je tohle? Clay pattern. Koukám na ten clay pattern, tam tady nějaká turtle. Vůbec nechápu, co by to mohlo dělat. Zajímavý. Okej, okay, asi tady nic moc zajímavého není. Takže na jich, že jo, říkali. Tam jsou zase hory, tamhle už. Jsem málem spadnul. Ale tak zase to, když se podíváme tady kolem, tak ten taint je fakt docela blízko. Tak můžeme jít odsud trochu na východ zase. Tam, tam vypadá, že ty pláně pokračujou, že jo? Jo. Aspoň jako podle té mapy.